Ahoj děti, jsme na straně nadepsané pět, plný trojúhelník a pokračujeme třetím cvičením, kdy si přečteme zadání. Vyprávěj, počítej a napiš. A zase budeme rozkládat. Tak, vyprávět budeme tady o tom chlapci, co říká, že drží čtyři, říkáme jablíčka, znázorňujeme pomocí koleček. Tři 4 A rozdělil ta jablíčka do, dvo, do svých dvou rukou. Tak, tady vidím, že drží tři, takže tahle ta tři jablíčka jsou v téhle ruce a tady je něco schováno. Co nám tam zůstává? Zůstává nám tady jedno jablíčko. Takže čtyři rozložíme na jedna a tři. Podíváme se tady na tu holku v té Dobře, ta říká, že drží tři jablíčka, v jedné ruce drží dvě, tak já to takhle zamotám, to jsou tahle dvě, šup s nima do ruky, no a tady je něco schované, už zbývá jenom jedno jablíčko. Takže tři rozložíme na jedna a dvě. Jú, ten má dokonce pět jeden, dva, tři, čtyři, pět jablíček. Ale v téhle té ruce má pouze tohle jedno jablíčko. Kolik jich má schovaných v té druhé? No, nevím, jestli se mu to tam vejde, ale tyhle ty čtyři. Takže Pět rozložíme na 4 a 1. Tak a tady už nejsou postavičky, tady už jsou jenom ty vidličky, ty rozklady a ty my zkusíme dělat za pomocí dopočítadla. Takže jak to tady je? Dvě, takže já si vemu dvojkový pásek a nebo to označím takhle matýskem na dopočítadle, ale pozor, tam držel jedno jablíčko v té druhé ruce. Takže já to musím skládat takhle. No a teď to zaplňuji ze předu. Co se mi tam vejde? Samozřejmě, že je jenom jedna. Tak, takže dvě rozložíme na jedna a jedna. Jdeme dál. Pět a v téhle té ruce napravo od nás jsou tři jablíčka. Takže znova do počítadlo. Pět, takže jeden způsob, druhý způsob, a teďka dáme tři z jedné strany. No a díváme se, čím to zarovnáme nebo čím to doplníme. Já si myslím, že se tam přesně vejde dvojka. A tady taky, výborně. Takže jak rozložíme pětku na dvě a tři? Pokračujeme čtyřkou. Já si myslím, že už to pomalu začnete zvládat. Čtyři, takže znova. Čtyři, nebo tady čtyři, a já si pamatuju, že v té jedné ruce držel jenom jednu. Tak, jak rozložíme čtyřku na tři a jedna, a sem se to vejde taky. Tak, doplníme. 3 a 1, no a 3, rozložíme. Zkuste to sami tak. Představte si buď kolečka nebo dopočítadlo. Mhm, dobře, tak jste to už řekli, bezvadný, takže se podíváme sem a uděláme 3. 3 v té jedné ruce, udělal jednu. A dorovnáme tři, rozložíme na dvě, to musí jít k sobě, 2 a jedna. Tak, takže tady dáme taky takhle dvojku. Podíváme se na řešení, svítíme všude zeleně, takže přátelé a kamarádi, myslím, že zase jsme postoupili dál a pochopili jsme trošku více, jak se řeší rozklady.